zdravím vás všechny. V dnešním videu vám pomůžu skoncovat s trémou a se strachem jednou provždy. Jistě je přirozené a vůbec to není na škodu, když máme někdy strach anebo trému, ale nemělo by to být patologické. Nemělo by to být tak, že jsme celý skoprnělí a nevydáme ze sebe ani slovo. A nebo že máme úplné okno. A někomu dokonce se chce i zvracet. Tak takové pocity musíme odstranit a s trémou zatočit. A já vám s tím dnes pomůžu. Pro ty, kdo mě neznáte, jmenuji se Lenka Kubaštová a jsem terapeutem energetické psychologie EFT. Výhodou této metody je to, že se dá dělat i online, avšak u dětí preferuji osobní setkání. Pokud trpíme na trému a strach, tak je důležité zamyslet se nad 3 důležitými aspekty. Jak se cítíme večer, před zkouškou třeba, jak se cítíme v den té zkoušky a jak se cítíme při té samotné zkoušce. Tuto metodu můžete použít prakticky na cokoliv, co se týče stresu, trémy a nebo strachu. Já vám to ukážu na příkladu EFT a práce s dětmi, které tady u sebe mívám nejčastěji, třeba strach před zkouškou. Ale stáhněte si to na ten váš strach, na ten váš problém. Takže pokud třeba se bojíte, že máte zítra ráno prezentaci před kolegy v práci, vztáhněte si to na tu prezentaci. Začínáme tedy těmi aspekty, jak jsem říkala, večer před zkouškou. Pro toho, kdo to chce mít opravdu jako vytuněné, tak si může použít karatebot, jak se ty fráze tvoří a jak se používá tato polarizace systému. Na to jsem natočila video, tím se dnes zdržovat nebudu a přejdeme rovnou k věci. Jak se cítíme večer před zkouškou? Zavřeme si oči a vybavíme si ten pocit. Obvykle to děláme v té posteli, takže si ani oči zavírat nemusíme. A hledáme nějaký tělesný pocit na těle. Takže zavřeme si oči a představíme si, zítra nás čeká zkouška. Někdo může mít sevřený žaludek. A hned to máme frázi, kterou hned odťukáváme. Sevřený žaludek, že mám zítra test. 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 Poklepeme na všechny ty meridiánové body. Hledáme další fyzické projevy na těle. Může to být pocit na zvracení, může to být tlukot srdce a podobně. Vždycky řekneme tu frázi s tím tělesným projevem, čili tlučení srdce, že co? Že mám zítra test, že to nezvládnu, že to nedám. Dosaďte si tam tak, jak se cítíte vy. Jakmile projedeme všechny ty fyzické projevy na těle, hledáme ty emoční projevy, čili strach, lítost, bezmoc. Bezmoc, že teď už se to nenaučím. Bezmoc, že teď už se to nenaučím a nic neumím. No, pokud nic neumíte, tak vás asi EFT nezachrání. Ale pokud se bojíte toho, že tam budete mít okno a vy víte, že to umíte, pracujte s tím strachem. Na strach jsem opět natočila zvláštní video. Vždy je důležité tam dát otázku, a co tak hrozného by se mohlo stát? Takže se zamyslíme, bojím se zkoušky. Co by se mohlo stát? Nedám ji. No tak ji nedám, tak ji třeba dám příště. Ale vy tam zatím musíte najít ten skutečný strach. Například strach, že když nedám tu zkoušku na poprvé, další termín už mi nedají. A co se stane tak hrozného, když vám nedají další termín? Budu muset skončit školu. A co je na tom tak hrozného? Nebudu vzdělaný, nenajdu správné zaměstnání. Hledejte strach za strachem a pracujte s těmi jednotlivými strachy. Takže strach, že si nenajdu práci. Strach, že když neudělám zkoušku, nenajdu si práci. Strach, že když neudělám zkoušku, nenajdu si práci. Strach, že když neudělám zkoušku, nenajdu si práci. Všechny ty strachy postupně odstraňujte. Plus ty fyzické projevy na těle. Úplně stejně postupujeme s tím, jak se cítíme ráno. Tam už těch fyzických potíží bude zřejmě více. Může to být pocit na zvracení, mohou to být studené ruce. Hledejte všechno na svém těle a všechno odstraňujte. Opět teď. Sevřený hrudník, že jdu za chvíli na zkoušku. Sevřený hrudník, že jdu na zkoušku. Sevřený hrudník, že jdu na zkoušku. Sevřený hrudník, že jdu na zkoušku. Poté můžete odťukávat ještě sevřený hrudník, že na té zkoušce budu mít okno. Pak můžete mít strach, že budete mít okno. Pracujte zase se všemi fyzickými pocity a pracujte i s emocemi. Strach, lítost, vztek, bezmoc, jakýkoliv pocit. Pocit, že jsem se to málo naučil a podobně. A v poslední fázi pracujeme s tím, jak se cítíme při dané zkoušce.
Vy můžete pracovat virtuálně, jenom s tou představou, jak si myslíte, že byste se cítili ráno, jak si myslíte, že se budete cítit na té zkoušce. Určitě už jste na nějaké zkoušce byli, nebo jste předváděli nějakou prezentaci před kolegy, možná to bylo úplné fiasko. Vzpomeňte si, jak jste se tenkrát cítili. A vlastně nemusíte ani pracovat s tou vizí do budoucna, jak si myslíte, že se budete cítit. Ano, s tím pracovat můžete, ale pro vaše pocity možná bude lépe uchopitelné, když budete pracovat s nějakou minulou zkušeností. Jedna slečna mi říkala, že ji strašně stresuje, když jejich učitelka chodí po třídě a ťuká podpatky. Ve chvíli, kdy vidí, že některý z těch žáků nepracuje, nepíše, tak se za toho žáka stoupne a takhle mu zírá přes rameno. A my jsme s tou slečnou odťukávali přesně tohleto. Pocit stresu, když učitelka chodí po třídě. Pocit stresu, když učitelka chodí po třídě. Pocit stresu, když učitelka chodí po třídě. Pak jsme tam dali pocit, že mám úplné okno, když mi začne funět za zády a čumí na mě. Prostě tak, jak to vnímáte, tak to odťukejte. A zase přidáme ty fyzické projevy na tom těle. Může to být pocit, že se mi chce čurat, pocit, že to nedám, pocit, že se mi klepou kolena, pocit, že jsem úplně prázdný, všechno, co najdete. Pocit, že jsem úplně prázdný, když mám psát test. Pocit, že se mě chvějou ruce, když mám tužku v ruce. Pocit, že se mě chvějou ruce, když mám tužku v ruce. Všechno, co vás napadne, tak tam odstraňujte. A ještě je důležité pracovat s tím, když je tam u toho větší počet lidí. Ta situace se zcela rapidně změní, když se tam jenom vy a ten někdo, kdo na vás kouká, než když je tam třeba celá třída nebo celé skupenství kolegů v práci. Pak se přidává těch stresorů mnohem více. Pracujte i s tímto. Většinou tam máme takový pocit, že se úplně ztrapním, když budu mluvit před všemi. Strach, že se ztrapním, strach, že tam ze sebe vůbec nic nedostanu. Zase rozebereme ten strach. Když má někdo strach mluvit před celou třídou nebo před kolegy v práci nebo dokonce na veřejnosti, tak si řekněte, co se tak strašného může stát. Může se stát to, že se mi budou smát. Tak odťukáváme zase. Strach, že se mě budou všichni smát. Strach, že se mě budou všichni smát. Strach, že se mě budou všichni smát. Co je na tom tak hrozného, že se vám budou smát? To se občas stává, tak je to fopa, ale tak co? No, tak strach, že třeba přijdu kvůli tomu o práci. A co se stane, když přijdete o práci, tak si najdete novou, bych mohla říct já. Strach, že když přijdu o práci, tak si nenajdu novou práci. Strach, že když si nenajdu novou práci, tak nezaplatím hypotéku. Strach, že ze mě bude bezdomovec. Všechny ty fáze odťukáváme. Strach, že ze mě bude bezdomovec. Strach, že ze mě bude bezdomovec. Strach, že ze mě bude bezdomovec. Když všechny tyto aspekty odstraníte, fyzické projevy, to jsou ty pocity na tom těle, bušení srdce a podobně, když odstraníte i ty emoce, lítost, strach, bezmoc a podobně, tak vlastně vaše tělo se dostane do jakéhosi stavu pohody. A když se cítíme být v pohodě, tak k tomu oknu ani nedojde. Nezačne se nám třást ten hlas. Prostě to dopadne dobře. Určitě u toho EFT to není to žádné kouzlení, takže to nedopadne tak, že vy se budete těšit a utíkat na tu zkoušku nebo na tu přednášku, to určitě ne, ale odstraníte všechny tady ty pocity, ty emoce a ty fyzické projevy a když se vám nebudou třást ruce, nebudete mít knedlí v krku a nebudete úplně vyplašení, že já tam určitě budu mít okno, tak co se asi tak s tím tělem může stát? Začne normálně fungovat. A to, co jste do té hlavy dostali, tak to z té hlavy zase dostanete ven. Já vám děkuji za pozornost a přeji vám hezký den. Mějte se.